Tak už jsme to odpálili. Pozemky mají lehce přes 1000 metrů čtverečních a jejich zastavěnost je 30%. Můžete si postavit váš vysněný dům dokonce i s rovnou střechou. Spoustu obchodů v čele s Bilou máte doslova na dosah ruky. A autem budete na Černém mostě asi jen za 13 minut. A pokud máte rádi pohodlí, i ten dům vyřešíme za vás. V Šestajovicích vedle Klánovic jde všechno podle plánu. Tak, jak jsme slíbili majitelům již prodaných pozemků. Buduje se komunikace, sítě, brzy vznikne i protihluková stěna. Pár pozemků je ale ještě volných. Tak který si vyberete vy?